Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u dalšího pokračování mého let's playe Erzurum. Survival hry z tureckých hor, kde přituhuje každým dílem víc a více, stále větší a větší zima. Dostáváme se do trošičku větších problémů, ale žijeme. Žijeme a to je hlavní. Já vás tady všechny vítám u mého ohýnku skromného, kde se nám tady roztápí sníh, abychom z toho získali trochu té pitné vody. Vítám vás všechny a pokud se vám dnešní video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky všem předem za pozornost a pokračujem. Jestli se divíte, proč pak tady opět bouří sněhová vánice a proč třeba nemám některé věci, které jsem měl, když jsme se loučili, tak došlo bohužel k jednomu problému, ke kterému došlo už dříve. A sice ve hře je nezměnitelně nastavená klávesa F7 jako quick load, jako loadnutí předchozí uložené pozice. A stejnou klávesu od jakživa používám na zapnutí, vypnutí, natáčení přes ten můj natáčecí program. Stalo se mi to už jednou. Nicméně měl jsem to uložené chvíli předtím, než jakoby skončilo to natáčení, takže tam v podstatě o nic nešlo. Jenomže teď jsem měl poslední save hodně dávno, takže já jsem se rozloučil na viděnou, naslyšenou. Dal jsem F7, že vypnu natáčení a prask, hra se mi loadla a byl jsem tam u toho vysílače, najednou tam kolem mě byli nějací vlci, medvědi a pruser. A musel jsem všechno dělat úplně znovu. Došel jsem tady, nemám tady ty medvědí kalhoty, nebo co jsem to předtím vycraftoval, ale jsme zpátky. Udělal jsem tady ty zásoby, které jsem udělal předtím, plus minus, trošku jsem si udělal pořádek v inventáři, rozstřídil to trochu na takové základní věci, potom potraviny a voda a další nějaké potřebné suroviny, třeba potřebné na crafting a tak dále. Dělá se nám tady voda, která se nám udělala, a díval jsem se, co bychom ještě mohli si jakoby udělat. Chleba, na to potřebujeme droždí, ale to nemáme. Nicméně, můžeme si tady udělat nějakou polévku, na kterou potřebujeme tarhonu a vodu. To nám doplní nejenom jakoby tekutiny, zaplní nám to žaludek i jako jídlo, ale nám to doplní také zdraví, pokud bychom potřebovali. A pak je tady ještě turecká káva, která nám doplní také oboje, i když méně, ale doplní nám 30% energie. Když bychom jako vyloženě neměli kde spát a únava by byla značná, tak by bylo asi fajn to mít. Čili pojďme si udělat to kavčo a pojďme si také udělat tu polévku. Takže další novinky, které jsme doposud dříve nedělali, tak je otestujeme. 12 a 19 minut to bude trvat. Pomaličku bych se měl uložit ke spánku. Oheň bude ještě plápolat dost dlouho. I teď nám tady konečně už ustala ta bouře. No a co nás čeká, nemine, dámy a pánové? Máme za sebou tu jižní stanici prozkoumanou a potřebujeme se vydat na tu severní radiovou stanici. Uvidíme, jak to tam bude schůdné. Vypadá to podle té minimapky, že tam bude trošku komplikované asi najít cestičku, ale nejsme daleko, takže jenom doděláme. Zatracená. Maria! Ovládání je někdy tak komplikované. Nesnáším hry, kdy prostě escape nefunguje jako ukončení nějaké obrazovky. To je vždycky takový nezvyk, ale to je vedlejší. Káva se nám tady dělá, no za chviličku se vyspíme a ráno se vrhneme vstříc k té severní stanici. A stalo se přesně to, čeho jsem se obával, dámy a pánové. Vyspal jsem se, probudil jsem se těsně před půlnocí, nejenom že začala další brutální sněhová vánice, ale mám hlad, mám žízeň a do rána daleko, takže uvidíme, jestli tohle bude jedna z těch her, která vám nedovolí spát, když máte energii naplno, protože to by byl průšvih. Já bych ideálně pojedl, napil se a šel ještě spát do rána, protože v noci bude cestování komplikované, ale uvidíme. Nicméně musíme tady opět založit oheň. Oheň nám skapal, takže teplota také šla dolů kvůli i masivnímu mrazu, který tady v noci je. Takže bude to šílené teďka i dostat se přes noc do rána, ale snad to zvládneme. Pojďme si teda loknout té polívky, když už ji teda máme. Paráda, to bychom měli. Spotřebovali jsme i misku. Ne, pozor. Rozmnožili se nám misky, to je dobré. Z té polívky zůstala miska, ale ta původní, ve které jsme ji jako vyráběli,
Je také, takže to je super. To je super. Je dobré vědět, že to takto funguje. A pojďme ještě něco slupnout. Máme tu nějakou tu kukuřici. Najíme se. Pořád problémy s tou vodou. Oheň dohořívá pomalu, měli bychom přiložit, ale nemáme moc co přiložit. Takže bude průšvih. Musíme přiložit vše, co máme, to je hodinka a půl pouze, to je málo. Ale snad to bude stačit. Je to tak, dámy a pánové. Vyspal jsem se na další 2 hodinky, jsme připraveni, jsme odpočatí na jezení, na pití, ale je 2:30 ráno, venku brutální sněhová vánice, nicméně čas opustit naše hnízečko a nezabít se dveřma, ideálně. Loučíme se s Chajdou a teď to bude trošku komplikovanější. Nenabít si držku, nějaká viditelnost tu je, ještě máme pro případ nouze baterku. Ještě má docela dobrou životnost, takže tím si můžeme také svítit a doufáme, že nás nic nesežere tedy. No a je třeba se i v těchto náročných podmínkách vydat vstříc našemu cíli, takže pojďme na sever. Wow. Tak v noci je ta sněhová vánice ještě horší. A to trošku ustává, když jdeme níže, ne, tak to jsem jenom vzdál, to byl nějaký záchvěv. Tady jsou také nějaké takové skaliska, přes které se budeme muset nějak probít. Sejít tady dolů, tak abychom se nějak dostali na druhou stranu. No, paráda, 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 paráda. Není tady tolik toho sněhu, ale už zase na nás sviští. Jako i když tu baterku vypnu, tak jako ono to asi moc nic nezmění. Tady spíš není problém ta tma, jako prostě ten neustálý sníh, ta neustálá sněhová vánice, což je něco, s čím jsme se prostě nepotýkali v těch úvodních dílech, ale teďka je to prostě non-stop, non-stop, a když ta vánice ustane třeba na pár minut, tak je to zázrak, ale jinak to fičí neustále, takže to komplikuje tu hru, komplikuje to tu hraní, ale o tom ta hra je samozřejmě také, že? Takže tak to musíme brát. Máme tady po cestě relativně ten úvodní baráček, možná bychom mohli navštívit, jestli jsem tam něco si nenechal, co by se mi teď třeba zpětně hodilo, co jsem předtím třeba nemohl unést a podobně, takže jdeme na to. Ty vole, já jsem si toho všiml až teď, minus 55 stupňů, pocitová teplota minus 33, totálně chcípám a mrznu. Tak to je absolutní masakr. No, tak já myslím, že tady prostě není čas na nic a musíme okamžitě rychle, co nejrychleji plnit nějaké ty úkoly, protože to vypadá, že s každým dnem jakoby to počasí zhoršuje, ty teploty zhoršují a že i přesto, že mám velice dobrou výbavu, takže nebudeme schopni prostě přežít. No, tak to bude peklo, tady je ten náš baráček, jdeme si rozsvítit, ty vole, to je zamčené. Tam byl nějaký ten zadní vchod, ne? Jestli si dobře pamatuju. Uvidíme, jestli jsem tu něco našel. Jestli jsem tu něco nechal teda, ty vole, v truhle nic není. Tady je uhlí, což je skvěl, ty vole, já mrznu i v té chajdě. I když jsme uvnitř, tak minus 40 stále a chcípáme. Ow, oh, wow, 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 tak to nevím, musíme přečkat nějak tu noc, v noci opravdu není možné se nějak pohybovat nikde, jenomže spát taky nemůžete, když máte energii, takže to je trošku nevychytané v té hře, bohužel. Pojďme tam dát trošku ještě toho uhlí, něco tam nechat, kdyby náhodou, a teď se zahřát, prozkoumat, jestli jsem tady opravdu něco, over research. Vy jste mi tady psali, že tady, a pozor, po x dílech se dostanu k vašemu komentáři. Protože po jednom, hnedka myslím po tom prvním díle jste mi psali v komentech, že jsem tam nechal pod stolem náboj do brokovnice a ten jsem tady našel. Ještě jste mi někdo psal, že jsem tu neobjevil nějakou zadní část, to je budovy, ale teda já tu nic nevidím. Jsou tam nějaké zamčené dveře, ale ty prostě neodemknu a zevnitř se tady dostat nějak nedá, takže je tam nějaká část, asi pravděpodobně tady nějaká místnost, ale tam se dostat nemůžu, no a musím se zahřát a uvidíme, co tedy ráno, jestli se rána dočkáme. Dámy a pánové, je čas opustit hnízečko. Opravdu už je potřeba se tam vrhnout. Pokusíme se o to, co nejrychleji. Teplota šla trošku dolů. Doufujeme, že půjde stále níže tím, jak se budeme blížit k ránu. A že po cestě případně ještě najdeme něco, co by nás zahřálo. Doufejme, že ano, jak vidíte, klesá to ale hodně výrazně, čili mám takové obavy, že asi to přežít nepůjde. Už jsou 4 ráno, no jsem zvědav, jestli taková extrémní teplota bude i jakoby přes den, že prostě
jsme se dostali do takové situace, jaká je, a venku v podstatě nemůžete se vůbec pohybovat, anebo je to jenom přes noc takový extrém, což by bylo logičtější. Ale to, že nemůžete vůbec běžet, jakoby jenom vždycky 2-3 sekundy, to je samozřejmě problém. Pokud se potřebujete rychle někam dostat, takže uvidíme, ale ukazatel teploty už je na polovinu. A tu je nějaká další chajda, kterou jsme předtím neobjevili, protože jsme se tady nepohybovali v téhle oblasti, takže jo, máme tu takové zachytné body na cestě, alespoň, a to vypadá na něco pořádně velkého. No, ve 4 ráno, v takové zimě, to je ty vole. Vepřoun. Já teď potřebuju vepřouna, potřebuju kůži, potřebujeme si něco vycraftovat. Vepřoune, pojď na mě. Doufám, že jsem sám. Dvě rány do hlavy a máš po srandě. Pojďme tě rozebrat. V vozovkách. Maso zase musí jít pryč, protože to prostě není zatím kde nosit. Pryč s tebou. A nechci to rozdělit, chci to vyhodit. Dropnout všechno, mrznu mezi tím. To maso je strašně těžké a není to kam dát. Ale tak už se hodí a pojďme pobrat klacky, protože určitě budeme potřebovat nějaké palivo na oheň a už v podstatě nemám nic. Samozřejmě, že něco možná najdeme uvnitř té chajdy. Ale no, už zase nemůžu běžet, protože jsem přetížený, ty vole. Tak ze hry, která v začátku mi připadala taková, že bude jako moc jednoduchá, tak se vyklubal úplně rázem extrémní hardcore zážitek. A ještě to bude zamčené, naštěstí to zamčené není. Pojďme si rozsvítit tady nějaké bedny. Látka nepotřebuju. A další bedny, tady nějaké bludiště úplně, tady se v nějakém přízemí, kde najdeme nějaké věci. Co je tohle? Čistící sada na zbraně, tím předpokládám asi opravíme naše zbraně a už asi budou trošku jeté. Především ta brokáda. Ten plast a kov, to je třeba brát prostě kdykoliv to najdete, protože je to strašně vzácná věc a strašně málo kdy se dá najít někde. Lednička s elektronikou, berem to, to taky není těžké a je to vzácné. Tady zase káva, tarhana a další takové věci. Nůž, který úplně nepotřebujeme. Léky, které úplně nepotřebujeme, takže tam ani nebudu hrabat do toho. Spíše je důležité, tady teďka není taková kosa, ale ten barák je bludiště, tyhle, normálně jsem ztracen úplně, vůbec nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl. A potřebujeme, ježiš, co je tohle? Náboj. Tak jo, vystřílel jsem teď nějaké. Tady nějaký balkónek. Počasí se vyjasnilo, je 4:30 ráno. Tady ještě můžeme nahoru na střechu, komín a tady nějaké takové intimčo na grill a na sekerku. Fajn. Pojďme dovnitř. A pojďme rychle udělat ty prasečí kalhoty, které jsem měl původně před tou katastrofou, která se odehrála na konci předchozího dílu. Takže si je uděláme znovu a teď nám bude trošku teplej. Problém je, že myslím, že to oblečení jakoby nemá úplně velký efekt, velký význam. Protože to je třeba jenom jeden stupeň Celsia, o který vás to zahřeje více než třeba nějaké jiné. Brokovnice 64%. Je to půl kila to váží, takže bychom to měli použít. Ale jak se to používá, to mi není jasné. Můžu to jenom vyhodit nebo zrušit. Přetáhnout to nejde, to nic nedělá. Tady jde repair, ale opravit to nejde. Už to zmizlo, tak asi to chviličku trvalo a už je to vyčištěno, opraveno zbraň. Takže paráda je na 100%, takže nám zase vydrží nějakou dobu. Fajn, to bychom měli. Zahříváme se mezi tím. A viděli jste tady někde nějaké ohniště, protože já jsem neviděl ohniště, ani jsem neviděl jakoby postel ani nic podobného, než bychom teďka postel potřebovali. Pravděpodobně tady v tom bludišti to někde bude. Ale já myslím, že bychom se měli vydat na cestu. Snad venku nebude úplně velká kosa. Potřebujeme se nažrat něčeho. Sežerem jeden brambour a vypijem normálně klasickou vodu, necháme si ty cennější věci a pojďme rychle vyrazit. Dokud není sněhová vánice, dokud venku vidíme, tak bychom měli vyrazit. Jo, jasně, vždycky se zabiju těma dveřma, zavřem. Tak, teďka vidíme.
že tady je podle mě správná cesta. Krás, to je nádhera, to už snad 2 díly nebo 3 díly, co jsme neviděli takové krásné počasí. Bez žádného propadeného sněhu. Takže rychle, co nejrychleji se tam dostat. Rychle, to není asi to slovo, které můžeme použít, protože tady můžete vždycky jenom tak po kručcích cupitat. Pojďme dobít zbraně samozřejmě. A kupředu, kupředu. Já se vsadím, že dojdeme k tomu vysílači. A tam bude klíč. A řekne nám to, no tak běžte teďka k východnímu vysílači, běžte teďka k západnímu vysílači a budou prostě 4 každý v jednom rohu mapy a budou muset projít všechny 4, až v tom posledním se něco stane. Tady je, kde jsou ty klady, ze kterých se dá získat dřevo, jenomže já to nemám jak unést, no. A to je prostě problém. I když jsem hromadu věcí odložil v té truhle, v té věži, tak pořád prostě jsem úplně na limitu nosnosti a nelze, prostě nelze. Takže to dřevo asi nemůžu vzít. Zkusím ho nasekat i s brokovnicí v ruce, v pohodě. A uvidíme, jestli mě to přetíží. Ne, nepřetížilo mě to, tak aspoň 2 fláky dřeva. Tady takový temný hvozd nějaký před námi. Bude vůbec průchozí? Myslíte, že se tam budeme moci dostat? Jsme na tom dobře s jídlem, s pití, s energií, jsme odpočatí. Bohužel to máme prostě ty biologické hodiny celé posunuté teďka prostě, takže my se prostě unavíme tak nějak zase přes den. Vyspíme se a probudíme se zase v noci a budeme mít stejný problém, takže já si myslím, že si budeme muset udělat co nejvíc té kávy a spát to do sebe, co nejdéle to bude možné a jít spát co nejpozději, abychom se probudili potom až někdy ráno a nemuseli v té tuhé zimě v noci být venku. Jak vidíte, teď je to tak akorát na limit. Je minus 20 a pocitová teplota 3. Tady je asi nic. Já myslím, že jsme se dostali, ano, přesně k tomu, co jsem viděl na té mapce už předtím. Že to vypadá, že to bude muset obejít celé. Tu strž kolem dokola, ten kanion takový, taková přírodní hradba. Ne. Nemám zájem o konverzaci s vlkem, myslím, že jsme si povídali už dost. Z vlky, z medvědy a s jakoukoliv jinou takovou havětí s vyceněnýma zubama. A nemám zájem opravdu, pojďme se tady proplést, tady jsme z jedné strany chráněni, tady by na mě snad skočit nic nemělo z vrchu. Žádná potvora. A tady vidíme z té strany, než začne sněžit zase, což očekávám každou chvíli. No a cupitáme dále, cupitáme, cupitáme. No pomalu se blížíme. Obchvat je téměř u konce, tak držte palce, abychom se tam mohli dostat. A není tam někde nějaká skrytá cesta, kterou jsem nenašel. Vypadá to, že jsme to úspěšně zvládli, jak teplota stále teďka se zlepšuje. Čím více se blížíme k těm pozdějším ranním hodinám, co tam bylo. Kdy máme dobrý výhled, tam na ten dopad toho meteoru někde. Krásně nám vysvítá slunce, vypadá to pěkně. Já jsem slyšel ty kroky a tentokrát to nebyla ta zpropadená vlajka, která mě vždycky zmate. Ale vidíte ten náboj, jak tam utíká? Tak se mě hezky. Užij si sáňkování. Tady je pořádný flák masa, který bych mohl sundat. Tady je... Máme ještě něco takového trapného. Ponožky jsou dobré a tohle už je kvalitní všechno, takže z vlka tady nic lepšího mít nebudeme, jenom prostě medvědí podle mě už jsou lepší věci a medvěda zatím nemáme, takže vlka teďka cepovat nemusíme. Pojďme se tady podívat dovnitř, tady opět nic nebude a tady předpokládám v té chajdě najdeme zase nějaký ten klíček a teď mě ta vlajka zase dostala. Teď mě ta vajka zase dostala, už jsem zase slyšel a díval se kolem dokola, kde jsou nějaké kroky, nějakého medvěda, vlka či čehokoliv. Potvory jedny zatracené. To je nepříjemné, tady je barel venku, takže kdybychom tady se dostali v noci, tak máme po srandě, tady máme baťoch uvnitř, dá se tady zavřít, je tady soda, super. Je tady láhev vody, což jako vezmem tyčinky, protože ty nejsou těžké a zbytek věcí nemůžeme brát, protože to neunesem.
opravdu není co odhodit. Není co odhodit, není co odložit. Všechno potřebujeme. Možná tu odložíme jednoho tuňáka. Jednoho tuňáka, kdybychom potřebovali, tak ho odložíme. Odložíme nějaké ty prášky, kdybychom potřebovali. Tu je další tuňák. Jo, on se mi akorát po tom rozdělení hodil nahoru. Takže fajn. Potřebujeme vůbec tu pochodeň, jako zatím jsme ji moc nepotřebovali. Kolik tam mrška váží? Nic moc, takže to si nepomůžem také. Tak, je tady ještě něco zajímavého. Já jsem to věděl, to si děláte ze mě prdel. To si ze mě děláte srandu. Tak vezmu to uhlí. Nevezmu to uhlí, protože ho neunesem. No. Tak. Paráda. Paráda. Takže ten batoh asi ani nemá smysl prohledávat, protože tam turecká čapka. A jaký je rozdíl mezi ní a tímto? 4, 5. To je lepší než ten naš, než ta naše prasečí čapka. Tak samozřejmě to použijem. A 97% to je v pohodě. Takže tohle dáme zase do truhly. Mám tu něco těžkého? Ta konvice asi bude pravděpodobně těžká, že jo? Půl kila, to je všechno po půl kilu většinou. Kilo má ta sekerka, kterou potřebujem. Zbraně kilo, 2 kila, potřebujeme zbraně. Dalekohled. Něco ještě extrémně těžkého. Pojďme ještě rozdělit tu kávu a ještě kávu aspoň tam dát, cokoliv. No tady jako se asi nebudeme zastavovat, no. Tady vyloženě sebereme ten klíč. Stanice na rohu oblasti, no doufám, že tohle už bude poslední v mé cestě. Takže nečekaně. Nečekaně nás to povede, předpokládám, sem, ne? Aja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 j
rohů, který musíme prozkoumat. Jo, teď se tady zase posekáme tím ovládáním. Spát nepotřebujeme, jíst, pít teď nepotřebujeme, nic jiného se tady dělat nedá. Uhlí neunesu, jeden flak uhlí jsem vzal, takže já myslím, budu se tady muset někdy vracet nebo ne. Pojďme to sežrat, jednoho tu nějaká, doplníme si jídlo na maximum, vypít tu není co. Co ten jogurt, to není zhnilý, je to jako částečně i jako, ano, je to i jako částečná tekutina, takže pojďme si loknout jogurtu a jsme, myslím, v pohodě. Cukr, tarhaňa a tak dále, nepotřebujem. Dobrý, tak se loučím, stanice. Prášky nepotřebujem. Loučím se s tebou a pojďme využít toho počasí a svištíme napříč celou mapou, tak to bude masakr, dámy a pánové. To bude masakr. Mám ještě tu zbraň v té ruce? Mám. Je 6.51, takže teplota parádní. Teplo jenom minus 17. Jenom minus... Dámy a pánové, jste připraveni na drobnou zkratku? Jo, dobrý. Přežil to. Wow, podívejte se na ten výhled, to je docela masakr. Tady je taková ta, jakoby tam hranice té mapy, kde končí ta herní oblast. No a... Kupředu, vstříc dobrodružství. Wow, dámy a pánové, to je pořádný vrcholek, to je možná nejvyšší vrcholek, kde jsme byli. Takový přírodní, řekněme, a ještě tady máme kukuřici. A ta mrcha mě zase přetíží. Můžu ji sežrat syrovou? Nemůžu ji sežrat syrovou, takže ji vyhodíme. Měj se hezky, kukuřice. Bylo nám s tobou pěkně. A výhled tady parádní. Výhled tady parádní na všechny strany. A vidíte tady něco super, extra důležitého, zajímavého? Já myslím, že... Jak se to zapíná? Počkám, zase tady tu dma. Dobrý, to jsou šutry. Tak nic, já jsem myslel, že to je nějaká chajda. Nevadí. Útok! Který asi nepřežil. Byly dva. A než jsem se zmátořil, vždycky potřebujete dvě rány.
Nedají se střílet rychle po sobě, musíte vždycky počkat. A čuníci mě zčunili. Potvor jedny. Teďka mám víc času na přípravu. Vypadá to, že ta brokovnice je... Ježiš, co to bylo? Je jako puška skoro. Že střílí na pořádně dobrou vzdálenost. Takže stačí takto. Ještě tu něco chrochtá. Vyňáci jedni chlupatí. Tam, vidíte, tam něco bliká. A slyšíte i ten divný zvuk, takže by... To už jsme slyšeli několikrát. Možná, že to jsou nějaké tajné předměty. A když to slyšíte, tak vás to má asi jako... přilákat, že něco poblíž takového je. Našli jsme další samozřejmě... antibiotika. No, pojďme nejprve vylézt, když tak vezmeme ty antibiotika. To jsem ještě předtím, myslím, nenašel, ale pravděpodobně to bude jenom. Teď jsem se nejprve lekl, že padám někde ze střechy dolů, a pak jsem se vrátil zpátky a padal jsem zase dovnitř. Meteorit? Ty vole, meteorite, i kdybys byl sebe vzácnější a sebe důležitější, tak tě neunesu. Takový hustý zvukový efekt k tomu. Zvýšila se mi kapacita žaludku o 10%. Je to tady. Sežerte meteorit a budete moci nenasytně žrát jiné věci. Zvýší se vám obsah žaludku. Paráda, to jsem chtěl vždycky vidět. Takže fajn, čili jsou tady takové nějaké věci, které vám mohou i pomoct. Tohle je první, na kterou jsem narazil, a ten zvuk už jsme slyšeli několikrát ve hře. To znamená, že tam toho bylo určitě více. Jo, jasně, zase to tvoje skvělé lezení po žebřících, antibiotika čapnem a teď se nedostaneme přes otevřené dvířka antibiotik. Ještě něco jako super důležitého, užitečného, kromě uhlí. Postele, šuplíku, kde najdem fusekle určitě, to šití je jako důležité, to se hodí. Ve skříni kalhoty, a vypadají jako tak jako solidně, tak pojďme se podívat, no ale solidní asi nebudou. Vždycky mě flákne z toho. 3, 5, no jasné. Takže oblečeme si ty, které máme, a s vámi uděláme co? Vás foukneme tady. Foukneme si tu jedny tyčinky do zásoby, kdybychom umírali vyloženě. Jednu vodu, obětuju jednu vodu, dámy a pánové, obětuju jednu vodu. Kdybychom potřebovali, foukneme tam jednu vodu. A jiné věci obětovat opravdu nemohu. Prostě nelze, není zbytí. Jedno šití tam můžem nechat. Potřebujeme narazit na medvěda, abychom si udělali nějaké lepší ty hadry. A káva, cukr, běžte dopryč. Tady ještě něco. Oplatky můžeme sežrat. Pojďme sežrat oplatky. Paráda, jak jsme na tom časově? 8 hodin ráno, 14 minut. Děkuji ti, Chajdo, za vše, co jsi nám poskytla. A ještě nás čeká pořádný flak cesty, takže... Jihovýchod. Ano, jihovýchod. Upalujem dále. Ne. Vlky nechci, jo, medvěd. Na toho bych teď i rád docela narazil. Tady je, myslím, jedna z těch chatrčí, na které jsme narazili v úvodu hry. Nepletuli se. Takže tady také bychom mohli něco najít možná, ale myslím si, že to teď není potřeba, že máme všeho dostatek. Můžu tam samozřejmě nakouknout dovnitř. Slyším vlky, kteří běží mi vstříc, doufám, že si neumí otevírat dveře. A hele, pozor, svetr nějaký, který bude lepší teda zase? Samozřejmě, že ten, co máme my. Takže svetře, půjdeš do truhly. Kdyby náhodou časem třeba. A tady jsme nechali to koření, nějaké cibuly. A nebo jsme tu nebyli, protože jako z ledově mi to připadá jako, že si to nevybavuju. A je tady dost věcí, co jsme tady nechali. Což si myslím, že bych tady možná asi ani nenechal tolik. On je dole totiž. A odběhl někam. Neznámo kam. Takže tady na mě vybavne. Krázlík jeden. Haló.
Mám, jako, nechtěl bych si ho nechat úplně v zádech. To není samozřejmě asi dobrý pocit mít za zády vlka. Aha, tak tahle je ta, kterou jsem myslel. Tohle je chajda, kterou jsme neobjevili a tady vidíme vepředu ten domek, který jsme objevili předtím. No a pokračujeme, jeho východ. Cesta nekončí. Doufám, že mi tady nic nepřejede. Přežili jsme úspěšně. Jsme skoro v půlce cesty. Tamhle je nějaká strážní věž. Tímto směrem. A to je podle mě něco, co jsme dříve nenavštívili. Nicméně je to trošku z ruky, takže uvidíme, jestli se tam dostaneme. A co pak to vidím v dáli? Není to ta vila, na kterou jsme narazili? Ta vila s tím, s těmi náboji spláchnutými v záchodu. Já mám pocit, že to je ona, ona byla taky také někde na takovém vrcholku jakoby. A Mountain House, horský domek, já myslím, že by to mohlo být ono. Takže to nám stojí v cestě, ale blížíme se pomaličku, polehoučku. Počasí nám přeje, což je paráda, je 9:30. Energie klesá samozřejmě tím, jak běháme, ale máme ještě tu kávu do zásoby, takže kdyby bylo potřeba, můžeme to loknout do sebe. No, dámy a pánové, tady už se pohybujeme v neznámé oblasti. Tady jsme ještě doposud nebyli. Hodně stromů. Tady se nám to trošku pročistí. A máme lepší výhled. Tady směřujeme správným směrem, blížíme se a očekávám, že tady také na něco narazíme. Když tady na dohled teďka takhle na první pohled nic nevidím. Ale pokračujeme. To bylo teďka docela zblízka, se mi zdá. Kde jste? A doufám, že vás není víc. Vidím, něco vidím v dáli. Víme, že ta brokovnice má trošku možná větší dostřel, než by... Teoreticky měla mít, ale nebudeme to úplně testovat nějakým snajprováním. Vlky jsme zdolali úspěšně, maso z nich nepotřebujeme, kůži z nich také nepotřebujeme, takže teďka jde vyloženě o to přežít a nenechat se jimi sežrat jako těmi čuňaty. A další vlk. Ten teďka se chytře jako neoznámil zavítím. Ty vole, musíš běhat křivě. Kdo má na tebe mířit, chlape? Teda chlape, jako chápete, co tím chci říct. Další, tady se jimi začíná jenom mžit. Takže očekávám, kdy na nás bafne medvěd, ale toho bych měl sundat. Ale už mi docházejí náboje pomaličku. Říkal jsem si, jak jich mám moc, ale... Já je pomaličku spotřebováváme. Ještě tam máme nějaké zásoby do pistole. Takže to nás může zachránit v případě nouze. A nebo pěsti. A nebo sekera. Ne, to už se myslím nedá bránit. Respektive, ve skutečnosti asi ano, ne zde. No a už se blížíme, už se těším. Až se dostaneme po takovém dlouhém výletu na místo určení, tak snad nás tam nečeká žádné nepříjemné překvapení. Zatím tady nevidím stále nic. Pojďme nakouknout. Už tam něco vidím v dálce, už tam něco vidím. Tamhle se mi zdá jako něco jako nějaká budova. Teď oči na stopkách. Já pořád čekám, kdy na nás vybavte něco, co by mě mohlo ještě překvapit. A nebo jsem slepý? Ne, to vypadá, že tam nic není. Ne, jo, je tam něco. Něco jiného než strom. Vidím tam teďka nějaký... Vidím, že nevidím. Je to něco zastřešené a pod tím možná nějaké, já nevím, generátory nebo něco. Protože tam máme nahodit nějak... snad elektřinu pro tu oblast, jestli jsem to četl dobře v té mapce, v tom... Ale budou tady hlídači a tam jsou nějaké kadibudky, vidíte to tam? Tam? Jsou nějaké kadibudky. Medvěd s vlkem! To vypadá na nějaký mega medvěd. Oni se perou! Už se perou! Medvěd
teda potřebuju... Zachránil jsem vlka, kterého následně se zkosím taky. Ale tak to jsem nečekal. Jako to i v mnohem více propracovanějších a větších hrách od mega vývojářských studií často není vyřešeno, že prostě... Jo, byste viděli... něco podobného a tady skutečně po sobě šli 12 masa, 12 fláků masa, ale hlavně ta kůže. Pojďme si odlehčit. Co myslíte, že bude lepší? Co myslíte, že bude lepší? Máme, jo, určitě ten svetr, ten vlčí bude jako podle mě o... Ne, prasečí věci jsou horší, takže co máme prasečího? Prasečí máme kalhoty, podle mě. Prasečí máme kalhoty, takže my si musíme udělat kalhoty, vycraftovat. Ježišmarja, pojďme na to. Prasečí kalhoty. Fajn. A zase to bude jenom o jeden stupeň. O dva stupně už, ale... Tak to je skvělé. No není to skvělé, je to skvělé. A tohle vyhodíme. Super. Co s tím masem? To je neřešitelná situace, takže... Loučíme se, z 11 kusy masa jeden flak nám zůstane, uneseme ho dokonce, takže paráda. Ale jsme pomalu bez nábojů, ale už se blížíme k našemu cíli. Ještě ale pozor, aby to nebyl ještě nějaký druhý medě. Já jsem se chvíli lekl, že to je nějaký boss, protože se mi zdalo, že ten medvěd je takový nějaký světlejší, takový do zlatova, jako ti běžní. Co pak je tohle? Uložit ruku? Nezapomenou. Pojďme to tu nahodit, nějaký jistič nebo něco? Halo, halo. Halo, halo, ou, OK. Tak tady jdu blbě. Tady jdu blbě. Toho jsem si nevšiml, tady ještě budova totiž. Tyva, zase je tu barel jenom venku. Tam je prd platné. Tam je prd platné. Ale pochopitelné, možná. Je tu nějaký baťoh něčí. Je tu... Oh, to je ono. A pozor, tak tady je i takový, jakože pozor. Obyvatelná část, 12 nábojů do pistole. Žrádlo, pití. Náboje do brokovnice, paráda. 8, skvěle, uhlí. Turecká kava, další brokovnice, tak pozor, tak tu si vezmem a vy mě, ty vole, já jsem si ji nedávno čistil a opravoval. 94, 79, tohle je podle mě ta nová, ta 94 je podle mě ta naše. I když ne, protože tahle je dole, teďka jsem hodně střílel, takže tu špatnou dáme do tru uhly, která tady naštěstí je. Takže s tebou se loučíme, holka. Ty jsi nováček. A napijem se rovnou, když to tady máme. Šup to tam. Šup to tam. A čoček, máme už na přečočkování. 5 látky. 5 elektroniky, tak tohle jako skutečně byla to štreka, ale... Pojďme si teda, no nemůžu si teďka udělat oheň, protože teďka ještě brzo na nějaký oheň. Pojďme dát to maso rovnitř a rozdělit ty náboje schválně. 31. To má 2 kila ty náboje, děláte si prdel, tak to je to, co mě celou dobu zatěžovalo. Tak budu se muset zdát náboju, protože čeho jiného, trošku klacku dáme pryč. Já dám tu pochodeň pryč. Nůž, potřebuju vůbec nůž? Potřebuju vlastně na zvířata. Jinak potřebuju prostě všechno. Se něco sežerem. Že potřebuju kousíček místa sehnat. Pozor, horolezecké fusekle. Tak ty by mohly být solidní. A jsou i v dobré kondici a 5 stupňů ochrany. Takže smradlavky dáme do truhly, paráda. Máme nosnost tak akorát, jako úplně natěsno. Takže
Pojďme sežrat ještě tohohle tu nějaká. Ať ho tu nenecháme úplně. Když už ho tu máme. Ať jsme na jezení. Ten baťoch jsem prozkoumal. Prozkoumal. Takže pojďme to nahodit. Je to tam. Je čas zavolat o pomoc. Takže předpokládám, že budeme muset najít nějakou další radiovou stanici. Nebo některou z těch předchozích. Jižní. Jižní byla ta. Takže tady bychom to měli mít teďka rovnou linku ku předu směrem. No dámy a pánové, ale pro dnešek to bude vše. Pro dnešek to bude vše. Dlouhý výlet je za námi. Tady máme za trošičku toho bezpečí a pohodlí a potom se vydáme vstříc možná naší záchraně. Těžko říct, co nás všechno ještě v téhle hře čeká. A uvidíme. Já vám každopádně děkuji za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů vaše názory a začíná zase ta vánice. No, já se loučím. Mějte se krásně, uvidíme se příště, na viděnou, naslyšenou.